Zdravíčko. Po té, co jsem v Endu úspěšně zabil draka, chci tamtéž, tedy v Endu, postavit velkou farmu na Endermeny, XP farmu, abych tam mohl farmit zkušenosti a jejich perly, Enderperly. A jediná cesta do Endu je skrz portál, který je v, jak se tomu říká zase, to je častá věta, jak se tomu říká, Stronghold. Takže Stronghold je ten portál, no ale Stronghold je asi 700 kostek daleko tímto směrem, musí se tam lodičkou. Takže to je dost nepraktické, kdybych chodil na XP farmu takovou dálku. Takže v první fáze bude postavit si portály, takové ty do Netheru, postavit si tak, aby mi umožňovali rychlé cestování. Takže dnešní díl pravděpodobně bude celý o tom, jak fungují portály do Netheru a z Netheru. A vysvětlíme si, jaké jejich vlastnosti vlastně umožňují to využití pro rychlé cestování. Teďka jako první věc udělám to, že si zajedu, mám s sebou obsidián a zapalovač, takže si zajedu do toho Strongholdu a postavím si tam portál do Netheru. A pokud jsou mé odhady správné, tak by mě ten portál měl poslat do toho portálu, co už v Netheru existuje, do toho standardního, jak tam mám z kamenů udělaný domeček kolem portálu a používám ho pro cestu. Používám ho jako teda jediný vstupní bod do Netheru, který zatím mám. A logika je taková, že by mě to mělo hodit do tohohle portálu, tam vylezu v tom domečku a hned vstoupím do toho portálu zase zpátky a ten už mě nevrátí do Strongholdu, ale pošle mě normálně domů do základny. Pokud jsou mé odhady správné. A pokud to tak je, tak si pak vysvětlíme, proč se to takhle chová. A pokud to tak není, tak budeme bádat všichni, jak to. Povím vám, jak jsem si myslel, že to mělo být. A pak budeme zkoumat, proč to tak není. Ale na druhou stranu, jak se tak dívám, tak ono to zase není tak dlouho, už jsem tady. Tak to zase není taková, možná právě díky té lodičce, která jede docela rychle. Ale stejně těmi portály by to mělo být jednodušší. Takže co? Takže vystoupím. Zaplavu si tam. Lodička mi odjíždí. Zastaví se, doufám, sama. Jo. Zaplavu si co nejblíž, aby mi vydržel vzduch. A potopím se, vidím tam nějaký vchod asi. Díru. Šupej. Jedna bublinka pryč. Tak to ubývá pomalu. Já mám, myslím, na brnění nějaké kouzlo, které pomáhá ve vodě, takže to je dobrý. Tak a jsem tu. Hehe. Takže tak, jo, hele, tady mám obsidián, který můžu použít a postavit portál na něm. To je v pohodě. Takže bych ho tady postavil u zdi. Tohle dám pryč. Tak jo, ušetříme. Takže takhle a takhle. 2, 3 a 2 tady. A zapálím. A pokud jsou mé výpočty správné, ještě udělám to, že si zapíšu souřadnice. Zapíšu si souřadnice tady té kostky dolní. Portálové, na které teď ukazuje kurzor, na kterou teď. Stronghold. Portál. Jak to tu je teď? 8. Oh, nechci tam ale vlézt. 8-6, jo. Takže 8-6-4, 8-6-5 je tady a 8-6-6 je ta kostka.
8, 6, 6. Výška 35. A 346. Je to tak? Je to tak. Tak to jsem zvědav. Buď se objevím někde úplně jinde, anebo to bude ten můj portál. Připravím si meč pro jistotu, skončím v lávě a bude po výzbroji a všem. Tak pojďme. Yes. Můj výpočet byl správný. Je to můj klasický portál. Teď si opět zapíšu souřadnice. Nether portál. A jak to je tady? Tady se mění... Jo. Takže to bude minus 30 na té kostce. Jo. Tady je to minus 29, takže 89, 33, minus 30. A teď, když do něj hupnu, tak bych se měl objevit doma. Jep. A jsem doma. Takže ano, mé předpoklady vyšly a znova, za tentokrát souřadnice tohohle portálu. Portál doma má, která se mění tady minus 256, takže minus 255 to bude 7, 9, 8, 37, minus 255 jsem říkal. Jo. No, takže tohle sice funguje, ale jenom pro cestu zpět. Můžu se dostat rychle ze Strongholdu sem. Ale do Strongholdu stejně musím na lodičce, protože když vlezu do tohohle portálu, tak mě to hodí do toho Netheru a když vlezu zase zpátky, tak mě to hodí zase sem. Akorát, když vlezu do portálu ve Strongholdu, tak mě to hodí do Netheru a v Netheru zpátky zase sem. Je to taková zvláštně se to chová, že to má tři portály, které jsou takhle dohromady divně svázané. No a mi rostou stromečky. Stromečky rostou a co slizouni nejsou tuňáci, urození nejsou. Byl jsem moc daleko, takže nemohli se zrodit ani. Byl to neaktivní čang asi. Takže... Jak to funguje? Portály jsou určitým způsobem logicky svázané. Když si postavím portál tady v Overworldu na nějakých souřadnicích, za souřadnice portálu se považují právě ty dvě spodní kostky, na které vlastně si jakoby člověk vstoupne, když vstoupí do portálu. Tak to jsou dvě souřadnice, které nás zajímají. Já jsem si zapisoval tu levou, protože jsem vstupoval na tu levou kostku, ale můžu se i na tu pravou, ale to už je celkem minimální rozdíl. Ale řekněme, že se budeme bavit o té levé kostce, na kterou si stoupám, když vstupuji do portálu. Tak když si postavím takový portál v Overworldu a vstoupím na tu kostku, tak algoritmus vezme souřadnice téhle kostky, výškovou souřadnici, tu Y tu nechá být, ale ty dvě souřadnice, které určují polohu vlastně jakoby ploše na zemi, tak vidělí osmi. A tím dostane souřadnice bodu v Netheru, výška zůstává plus ty dvě souřadnice dělené osmi, kde hledá, jestli tam už existuje dříve vytvořený portál. Pokud a hledá ho v okruhu 128 kostek od tohohle bodu, od téhleté kostky, kterou si vypočítal tím, že vlastně vidělil osmi ty souřadnice.
Jo, Nether má taky svoje souřadnice, takže na těch souřadnicích v Netheru, které jsou 8x menší než ty souřadnice portálu Overworldu, hledá portál. Hledá ho v okruhu 128 kostek kolem této kostky, nahoru, dolů, do všech stran, prostě koule o 128, poloměr 128 kostek. A pokud tam žádný portál nenajde, tady v tomhletom okruhu, tak vyrobí nový. A ten vyrobí, on hledá vhodné místo, neudělá ho přesně na té kostce většinou, kterou spočítal, ale hledá v okruhu zase 32 kostek poloměr, koule o poloměru 32 kostek okolo tady té spočítané kostky. A hledá nějaké vhodné místo, kde je volno, kde není skála, kde je vzduch, a kde na čem si stoupnout a podobně. A tam zkonstruuje ten portál. Takže tohle platilo pro ten můj první portál, který vznikl tak, že já jsem si ve sklepě postavil ten svůj, ten overworldový, vlezl jsem do něj. A jelikož to byl úplně první portál ve hře, tak v Netheru ještě žádný portál neexistoval. Takže on vyrobil v Netheru portál někde poblíž toho místa, které by mělo vyjít tím, že vidělím, jo, souřadnice toho mého portálu 8 a tak dále. Já pak tady do toho videa zkusím to spočítat bokem a vložit vám tady text přes video, kde bude ukázané, že to opravdu souhlasí souřadnice Nether portálu a mého domácího portálu. No a teďka situace, kterou jsem udělal s tím Strongholdovým portálem, je, že já vím, že ten portál je vlastně, že to místo je zhruba 700 kostek daleko odsud, v podstatě od toho mého už existujícího portálu, taky jinými slovy. A když jsem tam vstoupil ve Strongholdu do tohohle portálu, který jsem si tam postavil, tak on viděl souřadnice 8, což znamená, že i ta vzdálenost, která je tady 700 na povrchu, tak vzdálenost těch dvou bodů v Netheru, bodu, kde je existující portál už, a bodu, který získal vypočítáním, kde by byl bod pro ten Strongholdový portál. Jo, jsem ve Strongholdu na nějakých souřadnicích, on je viděl 8 a získá bod v Netheru. A jelikož vzdálenost tady na tom Overworldu je, řekněme, 700 kostek, tak v Netheru je to 8x menší vzdálenost mezi těmi dvěmi body, které spočítal. To znamená, je to méně než 128 kostek, ta vzdálenost. Proto on, když hledá kolem toho vypočítaného bodu už existující portál, tak najde ten, co já už tam mám, protože ten je blíž než 128 kostek k tomu bodu, který ze Strongholdu by odpovídal portálu, a použije ten. Takže ze Strongholdu se dostanu do toho existujícího portálu, a když do něj vstoupím zase zpátky, tak zase probíhá opačný proces. Souřadnice toho portálu v Netheru se vynásobí 8 a hledá se zase tady v Overworldu portál, nejbližší portál v okruhu 128 kostek, což je ten, který mám ve sklepě, takže skončím v tom sklepním. Takže já teď můžu udělat to, že zajdu do Netheru a postavím si tam portál, který bude blíž pro ten Stronghold, než je ten portál, který už mám. Pak to znamená, že ze Strongholdu se dostanu do tohohle portálu, projdu se kousek, vstoupím do tady toho a dostanu se domů. A potřebuji, aby se to chvali opačně, že když domů vlezu do portálu, tak se objevím u toho, teď už co už tam mám, ujdu ten kousek, vlezu do toho druhého a ten druhý bude blíž tomu Strongholdu než mé kopuli, a proto mě hodí do Strongholdu. Takže si to musím trochu teď spočítat, ty vzdálenosti, a pak se ozvu s tím, co jsem vymyslel. Po poradě s kalkulačkou mi vyšlo, že stávající portál v Netheru mám 89 minus 30. A portál, který by přesně odpovídal tomu Strongholdímu portálu, je 108 a 43. Takže jenom 9 kostek v jednom směru a 13 kostek v druhém směru daleko od toho stávajícího portálu, takže kousíček, co přeběhnu, udělám druhý portál a pomocí něj budu moct cestovat do Strongholdu a ze Strongholdu zpět. Tím se stane portálem, který je nejblíž pro Stronghold. Akorát se teď dívám, ale jo, to je... No, akorát se dívám, že tenhle ten portál bude možná blíž, bude nebo nebude, no zkusím to, uvidím. Hrozí totiž, že bude ten portál blíž tomu mému tady, kopulovému portálu. Takže hrozí, že z něj pak zpátky
budu, že mě nehodí do strongholdu, když do něj vlezu, ale že mě hodí do kopule. Ne, stronghold musí být blíž. To mám nějaký chaos v logice. To zkusíme to. Teď se mi to nechce počítat znova. Takže postavím si ho na těch, čili zajdu do nedru s obsidiánem a tím, to mám, s obsidiánem a zapalovačem. A postavím si o kousek vedle druhý portál. Záleží to, bez tak vyjde někam do lávy akorát, ale tak si tam udělám plošinku a postavím si ho tam. Tak. Potřebuju 108 a 43. Minus 43, jo. Počkat, jak to? Aha, tak to není takový kousek. To je sice 108, ale plus 43. Takže to je v té ose 80 kostek. Jo, dobře, no budiš. To taky není taková hruza. Jak to tu je? 88, takže tam kousek a pak tam, jak jsem to říkal, někde tím směrem. Jo, tam a tam, takže někde tam možná, takže to možná vyjde dobře. Já jsem tady měl předtím nějakou cestu udělanou. Někde. Si vzpomínám, jo, tady jsem chodil po okraji, jo, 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 už to vidím. Takže na 108 potřebuju, 107, 108 tady někde, ale teď potřebuju 43, takže tam někde vedle. To by mohlo vyjít na minus 22. Takže ještě, čekat, tady někde taky byla cesta, přímo tu, ne? Ne. Takže na okolo zase. No, taky asi ne. Tak si tu prostě, ale vzpomínám si, že jsem tu měl cestu, si myslím. Tu je. Dám si tu louč, abych příště viděl lépe jí. Případně se dá dělat, když mám zapalovač, tak se dá dělat, jak se to dělá, jenom takhle, nebo radši ještě o jednu dál to můžu udělat. O jednu dále třeba a cik a mám osvětlení a nepotřebuju louč. Minus jedna, aha, tak to bude horší, to bude 43 někam do vody a já jsem si nevzal asi dost kostek. 117 a 35 a já potřebuju 43, no tak jo, tak pojďme, budu muset nad lávu. Hlavně, že mám lektvary, mohl jsem si přichystat nehořlavost pro jistotu, kdyby mě zhodil třeba takový gast. Proč se to nezvyšuje? Jo, to jsem teprve 11. 43 bude daleko. No, to nakonec bude naproti možná. A tam už jsem taky, myslím, nějak se prostavil onehda. Nevadí, já se tam prostavím takhle, ale nakopu si teďka kostky. Ať mám z čeho, no jasně, láva. To je v nedru taková záležitost, že tady jsou kapsy lávy. Náhodně rozmístěné. Jo, jedna kostka lávy třeba jenom ve skále. Je, hele, kvorc, tak na ten si vezmu štěstí. Aby mi toho padlo víc. Tak. Natěžím si nějaké kostky stavební. Jo, už jsem zase skrz. Udělám si štost celý, snad. Mám. Teď si musím dostat přes tu lávu trošku, k
kterou jsem si tu vtipně vypustil. Tak. Můžu ji zrušit snad. Nazdar. Aha. Já tam sletím, já to tuším. Tak máme 16, 17, 18. Pojďme, pojďme. 23, 25, 27. Neřítím se do lávy nikam. Neřítím. 35, 36. ...42, 43, tak plus nějaká okolo, tak to už dotáhnu, když už tu, tak ať tu mám spojení na pevninu. Tak. A udělám si tu trochu solidnější mostík. A potřebuju 108. Jsem 45. OK. Tak a odsud potřebuju na 108 se dostat. 114, jo. A došly kostky. Chácha. Ještě mám. Ještě. A 108 bude. Takže zase 308, 38, jo. Tak a došlo všechno možné. Ještě si kopnu, ať mám nějaké. Přece jenom. Hele, džuzna. Padají mi do ní kostky. Vede někam k houbám. Hele, tady jsem byl. Tady jsem si zastavoval lávu. Tak jo, tak jdu zpátky. Ha, ha, ha. 43 a ideálně by byla výška 35 a shodou okolností mám, tak to vyšlo úplně perfektně. 108, 43 bude někde tady, co? Teď teprve, aha, tak ještě tady přidat. Dokonce Gasta není ani slyšet, natož pak, aby tu byl. Oni jsou slyšet na velkou vzdálenost, takže snad tu nikde blízko není tím pádem. Tak, by stačilo snad 108, 43. Tato kostka. Takže tam musí být ten portál, na který si pak stoupnu. Takže já ho tady tak zabuduju dovnitř. Raz, dva. Raz, dva. Šup. To už můžu takhle. Jo, nemůžu. Tak si pomůžu.
budu plýtvat obsidiánem. Tak a spadnu zase někam. Šup. Tak. No a udělám si tu ještě, až se tu budu vracet, přece jenom nějaký jistější okraj. Mám ještě kostky? Ne, tak to bylo vše a to vypadá OK. Tak, zapálím to a mělo by mě to hodit do strongholdu. A potom, když se vrátím, tak zase hned zpátky. A tam mám ten druhý, který mě hodí do kopule, takže mám teď zkratku do strongholdu, doufejme. Tak jdu na to. Juchu, juchajda. Funguje to, heheč, heheč. A tady mám hned portál do Endu, kam můžu jít za Endermanama. No, tak jo. Akorát portál stejně z Endu. Haha. Portál, když skočím do Endu, tak se vrátím tam, kde jsem se naposledy vyspal v posteli, což si myslím, že je stejně v kopuli. Takže to je další varianta, jak můžu teď rychle domů skočit tady, skočit zase zpět a jsem měl bych být doma. Ale prověříme teďka teda cestu zpět přes Nether. Mělo by mě to hodit do toho mého nového portálu, kterým jsem právě přišel. Ano, jsem tu. Takže jo, takže takhle to funguje. Tady to pak bude chtít si tu cestu rozšířit teda. Udělám si ji z cobblestoneu, z klasického kamení, aby byla trošku odolnější střelám právě těch gastů. Ale jinak teda mám zařízeno. Tímto prohlašuji dnešní krátký díl za ukončený. Jenom takováto ukázka, jak se teda počítají portály, dělit osmi nebo násobit osmi a postavit si tam portál na tom místě, kde vlastně přesně to odpovídá a pak máte jistotu, že ty dva portály, které jste si spočítali, vedou jeden do druhého. Takže se mějte.